Začni s čistým obličejem bez make-upu. Nanes hydratační krém na rty a jejich okolí. Pro zahájení procedury přilož otvor přístroje na pravou stranu horního rtu. Rty uvolni a zároveň na ně přístroj pevně přitiskni. Uvolni pumpičku a zároveň drž přístroj na místě po dobu 15 až 30 sekund. Opakuj tento 15 až 30 sekundový proces podle potřeby, ale ne déle než 3 minuty. Ujisti se, že si přejela levou stranu horního rtu a obě strany dolního rtu. Sání podporuje přirozený proces obnovy pokožky a aktivuje technologii Natural Lip Color Revitalizing. Technologie Ultra Volume umožňuje okamžité zvětšení objemu rtů, díky čemuž budou tvé rty měkčí a zároveň dočasně hladší. Nakonec opláchni přístroj jemným mýdlem a vodou.